videa. Já si jdu enchantovat u mě doma. Easy. OK. Ty tam máš enchant. Jo. A kovadlinu. A když já nemám enchant, tak já vždycky jdu sem. Lamena home. No. Co chceš si vybrat nějakou pozici v hotelu? Jo. Dám ti za to. A dáš mi povolka? Filip je zástupce, Filip je vedoucí recepce. Lamena home. Pavle, i doufám, že se to stane ještě někdy, že tě zase potkám u toho tvýho hotelu. To je prostě štěstí. Pavle, No, ty to slyšíš, tu písničku? Kde mám rezervovaný pokoj? Nebo dáš mi povolka? On ti dával, Pavelko. Polárka. Jinže. Já nemám tak trošku 200 korun. Hej, Pavle, máš povolka. Pavle, Je dobrý. Já nemám trošku 200 korun. Pavle, Jo, jinak tady jsem zjistila. Pavle. Takhle, No, tady můžeš tak trošku vidíš. Tady můžeš spadnout. jo, to je pro Pavle, No, já jsem našel tvůj kanál. jo, Jo, tam odběr. co? Teď tam odběr, like. Už jsem tam dával odběr a like a natoč tam víc videí, ty tam máš jenom jedno video. No tak já to stříhám, než ty, jo. Já to nestříhám, jo. To bys hodinu viděl, jak to já tady stříhám. Počkej, ty máš tady, pojď dolů. Zítra bude stream. Já říkám, to je pro zaměstnance. Zítra bude stream z Minecraftu. Tady si můžeš, to je tvoje kancelář, můžeš si tady dělat, co chceš. Počkej, a kde mám já to? Tady to je i moje to. Jo, Filip má na druhé straně. Tady mám. Takže tady to je moje i jakoby kabinka. No. Terezo, Já to jdu teda ukázat. Takže tady. Tak, Terezo do ředitelů. tady takhle to celý ukážu. Jo, čekej. Tady je hotel. Tady je recepce. Tady jsou ředitelny. Tady jsou pokoje pro zaměstnance. Je to napsaný, nahoře. Tady je bazén. Tady je recepce. Tady je balkon na obou stranách, jsou čekárna. Tady jsou pokoje. Tady je majitel. Dobrý den. Asi sedni. Jo. Já jsem vám tady přinesl takové věci, které byste potřeboval. Určitě. Já nemůžu najít, kde je kancelář. Tady, nahoře. Nahoře. Aha, Nahoře. pokoj. Nahoře. Tady, OK. Tady je kancelář. Teďka je tam Pavel. Tady. No, Je to vidím.
A tam není kancelář. No, to bylo Co dnešní to je jako video. práci? Co? Jde se mnou ukončit video. Jde se mnou ukončit video. Já jdu teda ukončit. Já nechci tady pracovat, já chci být jako normální. Kdo jde ukončit se mnou video? Tady bude nějaký. Hej, kdo jde se mnou ukončit video? Ty se mnou ukončit video? Ty taky? Bože. Tak doufám, že se vám video teda líbilo. Pokud ho nezapomeňte na like, odběr a čus.